No, nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisů. Ale Kotouč se odráží na švédského hole, Vampola u něj bojuje. Boráček posílá před bránu, Rachůnek na pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Kachna, toto letělo! Tak teď jsme si tu střeleckou smůlu, která nás provázela celý turnaj, vybrali. Rachunková zcela prosvištěla do sítě. Neuvěřitelný boj za brankou, tam Voráček výborně poslal ten puk do prostoru před bránou.